Ahoj, zdravím vás z dalšího vlogu. Dneska je středa, já jsem v ateliéru, protože mě čeká focení 4měsíční holčičky. Je tady docela dost vedro, což mě překvapilo, protože jsem si říkala, stará budova, okna na sever, bude tady příjemný chládek, ale není. Dokonce ani v těch opravdu starých domech, které mají ty velké silné zdi, nemají lidi chládek a docela se tam pečou. No, my v tom podkroví ani jako nemluvím. Je to opravdu hrozný, venku se vůbec nedá být, už jako ráno je docela 10 stupňů, takže záchrana jedině bazén. Já mám teda ještě asi půl až 3/4 hodinky čas, než dorazí na focení, takže si to tady zatím připravím, vždycky trošku povysávám, připravím si pozadí, případně rekvizity, nastavím si světla, aby potom s těma dětma už to tak pěkně odsejpalo, protože zvlášť u těch miminek je docela těžký se trefit, aby byly dobře naladěný mezi tím jejich spánkem. Toho se rodiče často obávají a často mě to píšou, když se chtějí vyfotit s těma miminkama mezi 3. a 10. měsícem, že se bojí, že se netrefí do té doby mezi jejich spánkem, aby byli usměvaví a dobře naladěný. Můžu vám říct, že asi moc nemá cenu to plánovat, protože snad každý rodič mi zatím řekl, že v den focení to dítě mělo naprosto jiný režim. Já vím, že to tak bývá a prostě nějak se s tím poperem a zatím vždycky to nějak vyšlo. Ono se to dítě rozptýlí, je v jiném prostředí a myslím si, že i když někdy je třeba hodně dobře vyspaný, je to taková ta jeho nejaktivnější doba, tak zase naopak ho to může rozladit, že je někde jinde. A tak mu třeba trvá, než se rozkouká, nebo se nesměje tak, jak rodiče jsou zvyklí, že se v tu dobu směje a je dobře naladěný. Takže rada ode mě všem rodičům, nestresovat se předem, jak to časově vyjde, tak to vyjde a vždycky nějak dítko rozptýlíme a poradíme si. No a já jdu už na tu přípravu, abych to tady náhodou neprokecala a stihla jsem to všechno. Našla nějaké oblečky, které bychom mohli použít na focení. Jedno jsou takovéhle šatičky s bodíčkem šitým. Potom je tady takovýhle overálek, ten se mi strašně líbí. A potom tady mám takovýhle krajkový overálek. A všechno je to 3 až 6 měsíců. Bohužel jsem v téhle velikosti nenašla nic růžového. A když tak mi to přijde moc teplý na tyhle dny, takže když tak dáme nějaký růžový podklad a nebo nějakou růžovou členku, určitě tam najdu něco, co by s tím ladilo a co by tu podku trošku oživilo. Ještě jsem si pozbírala právo, co tady mám ze včerejšího focení na vyprání od miminek a beru 5. Tak, já mám kompletně nachystáno oblečky, nějaký hračky, protože jsme se domluvili, že rovnou nafotíme i nějaké věci pro maratony, pro hračkářství. Takže tady mám nějakou vodní podložku s krtečkem, která podle mých kamarádek je top hračkou pro miminka. Všichni se to strašně chválí. Já jsem vůbec netušila, že něco takového existuje, i když je to obrovským hitem. Tak uvidíme, jak se to bude líbit holčičce, která se bude fotit. No a pak tady mám ještě pár věcí s krtečkem, tak to počítám, že bude takový šup šup a budeme mít nafoceno. Teď jela kolem zásilkovna, tak to je dobrá zpráva, čekám, že mě každou chvíli teda cinknou balíčky, protože jsem si objednala paměti do počítače a taky nový SSD disk, protože už mám úplně plný disky a potřebuju na Photoshop trošku víc místa, protože se chystám na předplatný. Pápáme krabicové verze.
Tak já už jsem doma. Úplně uvařená. Navíc cestou domů mě ještě pípla zásilkovna s těma balíčkama, takže jsem si říkala, že tam rovnou skočím. Pocení bylo super. Holčička strašně šikovná, byla hrozně roztomilá, pořád něco brvenkila a bylo to fakt super. Fotky si myslím, že se povedly, ale zatím je nebudu stahovat, protože tady je asi 31 stupňů a ten vzduch se vůbec nehýbe, akorát tady praží těma střešníma oknama. Takže vezmu děti na terasu, půjdou do bazénu nejspíš a já si vezmu nějakou práci na notebooku, budu tam dělat nějakou administrativu. Navíc mě teda došel SSD disk takhle, docela malinký, 480 GB a mám ho vlastně jenom na to předplatné Photoshopu a Lightroomu. Takže si myslím, že by to mělo stačit, protože moje disky jsou trošku už jako plný a chtěla jsem, aby tohle bylo zvláště na něčem, na čem to bude šlapat, tak doufám, že bude. A ještě jsem si přikoupila paměti, teda je to jedna paměť, by to měla být 32 GB. A tak je směšný, že stála méně než před pár rukama 8 GB. Tak já doufám, že jsem to vybrala dobře a že mě to do toho počítače bude sedět, protože jsem porovnávala nějak ty hodnoty se základní deskou, kterou mám a vždycky jsem si myslela, že to je strašně těžký spojit ty komponenty tak, aby to k sobě sedělo, ale ono to vlastně tak těžký není. Takže pokud to tam bude sedět, tak to těžký není. Kdyby to tam nesedělo, tak jsem to úplně neodhadla. No ještě jsem tam měla jeden balík, takový trošku větší, ale lehoučky a ten přišel z Imago a v něm mám odměnu za focení školy, kterou jsem si teda koupila já sama, ale to focení školy je pro mě vždycky takový jako náročný. Je to pro mě skoro stejný jako fotit svatbu, možná ještě horší, protože jako nejhorší svatba už je prostě taky pevně daná, ale ono rušit nebo odkládat školní focení tak není úplně jednoduchý, když tam máte třeba 200 rodičů, kteří s tím počítají. Počítají s tím učitelé, samozřejmě ta škola má různé další akce a různé plány, občas nějaký třídy někam jedou a tak. Takže najít jeden termín, který vyhovuje mně i škole, není úplně jednoduchý. No a potom celý ten den, aby klaplo počasí, aby se na nějakou třídu nezapomnělo, aby jsem neskazila žádnou skupinku, aby jsem to potom všechno správně rozstřídila, aby vyšel dobře tisk, aby ty počty z toho tisku mě seděly, všechno přepočítáváme minimálně 3x, 5x, než to pošlu do tisku, potom to 3x přepočítávám, když to rozděluju, všechny ty částky, je to opravdu vždycky jako, baví mě to s těmi dětma, ale stačí mi jenom ta jedna škola naše, kterou fotím a je to opravdu taková jako náročná akce, která není tak, že vy fotíte školu, pošlete to do tisku a máte za den vyděláno, ale zabere to třeba opravdu týden, dva, podle toho, jak se tím fotkám samozřejmě věnujete, protože mně se třeba stalo, že jedna holčička měla takhle otřený čelo, ale jakože fakt dost, ne žádný škrábanec. A fotila si skupinku s kamarádkou a já jsem prostě si říkala, že ji to tam nenechám na tom čele, takže jsem to vyretušovala. Potom jiným holčičkám, které měly třeba fakt jako krásné šatičky princeznovský, jsem zase retušovala odřený kolena, aby to na těch fotkách neměly. Takže není to tak, že bych to jenom prostě naflákala, ale ty fotky upravuju. Občas se stane, že musím dát i třídní fotku, třeba dvě dohromady, protože i když udělám třeba 10-15 svaků, tak vždycky se najde někdo, kdo ty oči zavře. A stává se, že třeba těch fotek je 10 a jedno dítě 9x zavře oči. Po 10. je to OK, ale zavřou ty oči dvě jiný děti, které předtím byly v pohodě. Takže jsem si řekla, že za tohle celý se prostě odměním. A objednala jsem si tady Hermioninu kabelku, kterou jsem chtěla už strašně dlouho. Je to vlastně, jak se tomu říká, replika z filmu. Kabelka, kterou měla Hermiona Grangerová na svatbě v posledním díle. Filmově teda je to předposlední díl. A strašně se mě líbila a strašně dlouho jsem ji chtěla. A nesli úplně málo, takže jsem si říkala, že to bude taková jako
má odměna. Tak teď už znáte jedno z mých tajemství, jakým věcem jsem já propadla. Já jdu teda udělat ještě nějakou rychlou bleskovku na oběd k jídlu a přesuneme se teď.